Dámy a pánové, naším dalším hostem je Filip Březina. Dobrý večer. Filip Březina, který teď vystupuje v seriálu nebo účinkuje v seriálu Smysl pro tumor. Tam mě zaujalo, jste tam někde říkal, že vás paní režisérka nechtěla obsadit nejdřív. Nechtěla, no. Když vás viděla poprvé jako... No. Protože jste přišel s knihy, my tady možná máme tu fotku. Ne, nemáte, doufám teda. No možná máme, no tu fotku, když jste vypadal s knírkem, že prý jste si... No, tak jo, takhle, no, jako... No, vypadal jsem jako sňatko. A to nevím, jestli bych vás obsadil do Smyslu pro tumor, ale jste se pak oholil, ne? Jo, jo, no, já jsem měl právě jakoby jenom ten knírek, což bylo ještě horší než tohle. Jo, to ještě, jo, to je jako... To nedělejte. Ne, ale ona prý říkala, že vypadáte jako sňatkový podvodník, což měla pravdu. A dokonce bych řekl takový okresní formát jenom. Že to ani nedosáhne do kraje, jako. No, jenom bohužel, okres. No. No. Ale tak nakonec vás obsadila, že jo? No. No to je zajímavý seriál, protože on se vlastně dívá humorně na věc, která lidi traumatizuje, to znamená onemocnění rakoviny a napsal to autor, který to sám absolvoval, že jo? 2 roky prožil v tomhletom léčení rakoviny a tohle mu říkal, myslím, jeho otec vždycky, když odcházel, nestrať svůj smysl pro tumor. Přesně tak, no. No, ale tak je krásný, že se povedl i ten seriál z hlediska ohlasu těch lidí, ne? Jo, já jsem jako nadšený z toho, já jsem to vlastně nečekal. Člověk jako v to tak doufá, protože té věci věří, ale jakoby ta lavina, která se strhává jakoby po každém tom díle, no. Jako neuvěřitelná úplně. No tak on je to nový i tím žánrem, jako že jo, rakovina je něco, čeho se pořád bojíme, ono lékaři už jako došli daleko, ale sociálně to pořád máme jako hrůzostrašné slovo. Tak je to určité tabu asi. No, tak to, a co vy tam hrajete? No já tam hraju právě postavu, která prochází tou rakovinou, jmenuje se Filip Kalina a je to jako kluk, který studuje poslední ročník medicíny. Chce být neurochirurg a všechno mu vychází, balí holky, hraje rugby, je prostě jako všem skvělý. Má našla proto na skvělou kariéru a pak se to jako zlomí a... Má tuhle diagnózu. Má, dostane diagnózu a vlastně jakoby ze studenta medicíny se stává pacient. Mm-hmm. No tak to je i herecky zajímavý, ne? Jo, určitě, no. No ale tak vy máte těch hereckých zkušeností už taky dost na to, jak jste mladý. Vy jste hrál toho Chaplina, že jo? Takový monodrama, ne? To jste hrál sám? Ne, nehrál ne, jsem to sám, ne. Ale tak jako je to dvojrole, no. Já jsem tam byl jako, protože to byl ten diktátor, kde je to židovský holič a vlastně jakoby parodie na Adolfa Hitlera. Adenoid Hinkel se jmenuje ta postava. Aha. Takže tam jsem jakoby 2,5 hodiny v kuse vlastně jako hrál a měl jsem vždycky třeba 10 vteřin na převlek. Tak to bylo takové trošku jako fyzicky náročnější, no. No to je náročný. A vy jste se z toho nějak zhroutil teda jako fyzicky? Taky. Taky, no. Jo. Počkejte, vy jste dělal Janáčkovou akademii v Brně? Ne. Ne? Ne. Jste nestudoval? V Brně? Ne. Na konzervatoř? Tady jste na tom špatný. A vy jste studovala v Brně? Jste na tom špatnýho? Nic. Ano. Janáčkovou akademii v Brně, ano. Čiže v pořádku. A jenom, že to není pro každého asi. No, ne, já se ptám už proto, že tady je šílená invaze Brňáků. Je to strašné, já vím. Jo, to je, Američani mají Texas a my máme Brno tady takhle. A tady je imigrace z Brna, ono je to podporovaný vládou brněnskou. A já bych něco postavil u Horonína už jako... Že tohle není možný tady, proto se ptám, jestli jste to taky nedělal, protože jste řekl, že jste skolaboval, jsem si říkal, že jste možná z Brna. Ne, to ne. Já mám damu. Damu, normální českou, normálně, pražskou. Normální, no. Normální hereckou školu vlastně. Pítí, normální, no, děkuju. No. Z hlavního města prostě, no. Ne, tak ale, tak to bylo fyzicky namahavý i psychicky? No, asi. No, jako i psychicky, ale fyzicky jako asi daleko víc, no. Jo. Ono, protože mně se to stalo, nebo jako, když jsme to hráli poprvé před lidma, mně se to stalo poprvé na předpremiéře právě a ono to bylo v červnu, bylo strašné vedro. Vedro. A já tam mám 3 vrstvy kostýmu, protože to vždycky jako sundám a pak to navlíknu, aby to bylo co nejrychlejší. A tak nějak jsem se asi jako přecenil a moc jsem se jako nějak nahecoval, až jsem z toho měl úžeh zevnitř.
Úžek zevnitř? Jo. To já vůbec nevěděl, že je. No je, jsem se uvařil jak v sauně prostě. A oni vám to řekli, když vás někam přivezli, tak vám řekli, že máte úžek zevnitř? No. To je jako, že se samovar takovej. No, samoznícení prostě jo, skoro, no. Něco jako elektroauto takový. No jasně, no, ještě jsem byl v garáži. Ale to jsem nikdy neslyšel. A jak se to projevovalo? Bylo vám blbě, jako kdybyste... No, jako chtělo se mi zvracet, točila se mi hlava a bylo mi prostě zlé. A jak vás chladili vevnitř? Já jsem pak jenom ležel na posteli a měl jsem kapačku. Jo? No. A studenou vodu nebo něco? No to jsem právě udělal o pauze a myslel jsem si, že to ještě jako dohraju. No. Ale pak jsem z toho chytl zimnici. A koukal jsem, že vy říkáte někde, že když jste dělal smysl pro tumor, takže jste tam přišel o partnerku nebo během toho období, jo? Jo. Jsem někde čet. No vy se tváříte, jako kdybyste to nevěděl, ale... No to jsem nevěděl. Já jsem to čet někde, no. A kde jste to čet? Nevím, v nějakém článku. Vy si čtete můj deníček? Ne. já ho zatím neodbírám. Ale vy jste někde řekl, že jste přišel o všechno možný a včetně partnerky, nebo co? To mě to zaujalo. To jsem řekl, jo. No. Tak to jsem nebyl já, asi to byl někdo jiný. No, tak to byl jiný tumor asi, no. Asi jo. To jsem neřekl. Nebyl to váš případ? Ne, to určitě ne. Tak já nevím, ale tady jste jenom vy dva, teda jenom vy vlastně z tumoru, pak už tady nikdo není. Jak to s tím souvisí? Ne, že jsem myslel, jestli tady není ještě někdo jiný, že by to byl někdo jiný, kdyby v tom hrál. Jo, ne, tak možná to někdo jiný je, jako nás tam hrálo vícero, tam jsem nehrál jenom a já. A teda vy partnerku máte pořád, jo? Nemám. Tak se napijte, bo já se vás zeptám, kdy jste o ní přišel. Pijte, času máme do. Já bych teda si mohl bych skočit jako jinam, jo. Já si... Ne, ona tady chodí ta paní zatím jenom. Už tak pak půjdete s ní společně, no. Když jsme u toho tumoru, jo, no. Tak já jsem vám přinesl dárek tady. Jste hodnej. To je docela vtipné, že jste mluvil o té plešatosti. No. A tohle je právě čepice, která je jako volně inspirovaná tím seriálem, protože tam postava Bitky malé, jmenuje se Hanka, tak tam plete čepice pro lidi, kteří jsou po chemoterapii a nemají vlasy. Takhle, oni nějakou dobu nemají, ale některým pak ohromně hustě narostou. Většině jo. Že jo? Většině jo. A máte tady... hodně hustý vlasy. Jo, jsou to víte. To vím, no. Jako... Jste skoro bez testosteronu. Ale s tím se nějak vyrovnáte. Takže ono, není divu, že nemáte partnerku. No takže, děkuju. Je to kvůli tomu, no. No není, tak co s vámi, že jo? Se česat nemá cenu, ale... Právě. Děkuju moc, krát je hezký. No, tuhle tu čepici právě vyrábí organizace Fuck Cancer. A Fuck Cancer, aha. No, to je jako nezisková organizace. A ona to má ještě příběh, tam jestli se podíváte, tak tam je takový panáček z profilu a máte u toho fix. Ano, to já jsem tam, poznal, já jenom nevím, tam, jak se tam dostat. Já taky ne, právě. Jo, to je tak balený, že to vypadá, že to je na častý předávání někomu. Protože nikdo to z toho vlastně nedostane. A nebo násilím samozřejmě. Ale jinak to nemá nikde jako tohle, nemá, že bych to měl jako vlastně takhle. Teda lépe řečeno takhle. No. No, tak, ale abych to dořekl. Mohl byste být tak hodný a odevřel mě to? Samozřejmě, není problém. Děkuju pěkně. Ale nenadělejte tady bordel jako, jo? No. No tak vy to víte, vy to dáváte, no, tak to znám. Vy jste úplně první. Kdo dostane tu čepičku. Mm-hmm. A tady bych to ukázal takhle, nevím kam, tady. Ukažte, já to ukážu, já umím dobře ukazovat. Jo. Tak tam je takový jako taková hlava tady panáčka. Je Fuck Cancer Česká televize, to vypadá, když to čtete od teda Česká televize, fuck. Může být taky, no, samozřejmě. A tady máte fix a můžete si tam domlouvat vlastně, jaké byste chtěl, ale asi nic, že? No dovolte, já se svou hřímou. Kterou stříhám, my jsme z toho s maskérkou zoufalí. Já jsem viděl, tam je toho strašně moc na zemi, to je z vás, to je každých 14 dní plná maskérna, furt zametáme a... No. Je to tam v rohu taková kupa už, no. To je, vlasů je plno, ale ne, tak to je hezký. A co ta iniciativa dělá?
No, oni vlastně jako, je to taková komunita lidí, kteří buď to tím procházejí, anebo už tím prošli a je to hlavně o tom, jako se podpořit a být k sobě empatický a hodný, no. Tak ono v tom období si myslím, že to pro ty lidi má význam, že jo? Je to hrozně důležité, no. No. Vy mluvíte spisovně, takhle jsem si všim. To vypadá, že jste z Brna. V Brně se máte nějaký tak předky v Brně? Naštěstí ne. Ale jak říká, je to důležité, tak mě zaujalo, protože jo, to zní tak moravsky. Jako. No, já jsem z Ostravy. Já věděl od začátku, že jste cizokrajnej, no. Tak to z vás vylezlo. No, tak vidíte, aspoň z Ostravy, když už ne z Brna, no. Ne. To sem ze všech koutů Moravy, nám to proudí do Prahy. Náplava je nejlepší. No, ale tak vy jinak zaplať pánbu, jste zdravej, že jo? Mm-hmm. Sportujete. Mm-hmm. Co? Co sportuju? Sportuju běhání zatím teďka. Jo, vy jste z takový rodiny, jsem koukal, že vy běháte nějak všichni, že jo? No, no. Máme rádi hory. Ne, asi. Máme rádi hory. Vy běháte tu stovku, nebo co to tam jsem koukal? No, Beskydskou sedmičku, no. No, Beskydská, a proč se tam říká sedmička, ještě to 100 kilometrů? Protože to je 7 beskydských vrcholů. Jste vlastně přeběhnou celý Beskydy. No. A to je 100 kilometrů, ne? 102. 102. Mm. A kolik let se to běží? No, limit je 30 hodin. 30 hodin? No. To nestíhnu ani autem. To asi ne, možná, no. To jste běžel 100 kilometrů? 17 hodin a 21 minut, to mám já. 17 hodin, no. Ale to běhá váš pan otec taky, že jo? No, ten mě porazil. Ten má 16:58. A vrátil se? Vrátil se kam? No z těch Beskyd po tom domů. Jo, tady. Aha, dobrý den. Jo, on je ve sportovním i tady, asi no. Poběží potom. No, on sem přiběhl z Ostravy právě dneska. No tak když běháte stovku takhle, tak vy si můžete doběhnout kam potřebujete. Tak 300 pádlo po rovině, to je pohoda. No ne, ale takže pro vás je maraton jenom rozcvička taková. No, to nevím, no, nebo, no, ten běžím teďka v květnu, na začátku května, ho chci běžet. Prosím vás, ta Beskydská sedmička, že to je jako 7 kopců, 100 kilometrů. A v kolika letech jste to teda běžel poprvé? V 15. To je zakázaný, ne? No ne, v doprovodu rodiče. My jste běželi jako s tatínkem. No, to jsme běželi ještě ve dvojici, protože... No, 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 střídalo se to, jako kdo koho tahal. Tak když vyběhnete, já to chápu, to je krásný a běžíte to Ukrajinu a takový. Ale na takovém 45. kilometru, jaký máte pocity? No, chci si prostřelit hlavu občas. No, to chápu. Že nevím, proč to dělám. No, přesně, no. To jsem se chtěl zeptat. Ale pak vás to zase přejde a je to prostě labůžo. No, vlastně se tak jako zblázníte z toho a běžíte. Jo, jo, přesně. A kolik lidí to běží? 3000. Ježiš. To běhá 3000. No, 3500, možná kecám. Oni úplně zdupou ty Beskydy tímhle? Úplně, oni jsou úplně zdupané vždycky, no. Ale to běží 3000. A co chudáci zvířata? Ty se děsej ty Beskydský sedmičky. No, nevím, kolikátý to je ročník, takže těch zvířat už tam asi moc nebude. A oni vědí, kdy to bude, tak se stáhnou. Jo, jo, jo. Oni a pak se vrátí asi. Ty organizátoři s nima mají možná nějakou smlouvu. No počkejte, jak dlouho jste to běžel? 17 hodin 20 minut. Pane, jo, a to běžíte vy, pan otec teda? Pan otec a to je všechno. Občas ještě to běhal brácha starší a jinak máma se účastnila vlastně LH24. To je 24 hodin na Lysehoře, to je ještě horší. Cože to je? To je okruh prostě jako nahoru na Lysou a dolů a to se běhá 24 hodin furt dokola. A to je ještě v lednu, jo, když je sníh. Já myslím, že stát to tam zanedbal u vás. No. Vy nemáte dostatečný vyžití, takže běháte 24 hodin dokola, jo? Jako křečci, no, v takovém tom kolečku. Tak ať vám tam postaví volejbalový hřiště nebo něco. To je nuda. A LH jste říkal? No jako LH jako Lysá hora, jako 24 hodin na Lysé hoře. Nahoru dolů 24 hodin? No. Čili jedna parta běhá na Lysou horu nahoru dolů a druhý běží 100 kiláků tadyhle. Tam je narváno všude. No, docela jo. A Lysou horu taky dělá tolik lidí, co tu sedmičku? No, to ne, to je omezené. To jo. Je omezené na, tak nevím, jestli co tam 3000 lidí by vešlo vůbec za sebe na ten okruh.
No tak oni někteří by běželi vnější. To by mohli dát mašinku. Ve dvou by to běželi, jako dva okruhy, jako vnější a vnitřní, no. No tak ti vnitří by měli kratší. Tak zase, kdybyste tam měli stadion, byli byste šťastní asi, ne? Ten tam je, podle mě. Jo. Ale to je taky dokola, že jo? A není to do kopce. Ale to já jsem vůbec neslyšel o takovýhlech. Ale ono se to dělá i na Ještědu. 24 hodin na Ještědu. Takže to není jenom Ostrava, to je Liberec. Takhle, Ještěd náhodou vím přesně, kde je, jo. Ale tak ono je vidět, tak jakmile někde nějaký hrbol, tak všichni běhají nahoru dolů. To vypadá to tak, no. Jo, chudák Zíp asi taky, ne? A to je malé. To je malé. To je malý, jo? No. A teď k té přítelkyni, tu jste teda ztratil kdy? Stačí datum a jdeme od toho. Už jste se napil, takže... A to možná dojedu. Jo. Jsem se malinko vnitřně vařil. Já taky teďka. Jo. Ještě mi dolejte, prosím. Já vám doleju, to víte, že jo. Ještě taky Honzovi, no. Jdu ke stroji zatím, jo. Pěkně, pěkně. Tak kdy? Aby jsme tu netrčeli do rána, hele. Nedávno. Nedávno, no jo. A tak... To bude dobrý, ne? No tak samozřejmě, že to bude dobrý. Vždycky to bude dobrý. No vždycky ne, ale tohle bude dobrý, ne? A co to? Co to? Jako... Víc nedostanete. Já se asi napiju ještě. Máte tam ještě jednu petku? Má. Tomu neříkejte petka, to je matonka. To je matonka. Petka je ten obal. No, ale tak jste blbnul nějak, nebo co? Dejte... Dejte mi rovnou tu flašku asi celou. No, počkejte, to vám dám hned po odpovědi. Tak jste blbnul, nebo co nějak? Ne, neblbnul. Ne, to tak přišlo jako jo. No. Tak na ní. Je to pohádka. No tak řekněte to, ať se dostaneme zase dál. Máme tady další hosty, hele, nemůžeme tady. Ještě. A co mám jako říct? No co se stalo? Co se stalo? Nic se nestalo, tak lidi se rozchází. Tak jste blbnul nebo co? Neblbnul jsem, co s tím pořád máte? Tak ona blbla nebo co? Ne, nikdo neblbnul. A vyváděla nějak nebo co? Vyváděla. Bylo to úplně v pohodě. Řekla proč nebo co? Nechte mě prosím. Já mám Brno rád. Filipe, pak si to řekneme vzadu.